Service Übung. Out. 15 laugh. Bravo! Lop. Hop, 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 hop. Pozdě vpravo. Flashing Meadow. Go, go, Landl McEnroe. Forehand. Zoom. Backhand. Zoom. Full hand, zoom, smash, hatch, touch, křeč, leč, ječ. Uvaga, uvaga, new ball, flashing Meadow, go, go, Landl McEnroe. Yes, sir, yes, yes, money is my job, yes. Ferrari, yes. Hitachi, yes. Tesla, no. Flashing Meadow, go, go, Landl McEnroe. Teda vy se mě ptáte, pane redaktore, jo, jak jsem to teda dneska hrál, tak já vám to teda řeknu upřímně, jo. Teda, no tak já jsem mu to teda házel dozadu, jo. A on mi to teda vracel na kříž, jo, no a teda dost mě prohazoval, to mě štvalo, jo, protože jsem se snažil, co mi nohy stačily, teda nevím, jestli on má delší nohy, nebo já kratší ruce, no prostě nešlo to, jo. A v tom druhém setě, jo, jak jsme se tahali teda, tak jsem myslel, že ho mám na lopatě, no a neměl jsem. A pak už jsem se vez a trošku mě zklamali lidi dneska, teda fakt mě zklamali. Já jsem teda myslel, že mě podrží, jo. A oni na mě křičeli dokonce. Ale já mu to vrátím brzo, fakt. Slibuju před sportovní veřejností, já mu to vrátím. Při nejbližším Davis Cupu. Flashing Meadow, go, go, Landl McEnroe.